Frihof, říká mi, že tak se to má číst, on je z Ostravy, má specifický dialekt, takový nerd, natočil asi nejlepší video ohledně Clashe. Ten reality check z Clashe, jaký já jsem viděl. Dámy a pánové, test inteligence na Clash of the Stars a Frihof. Dobře, je to Freihau, ale proč ho netrolit, když ho mám v chatu, že jo? Čau, Fráji! To bych mohl zapnout i volume, že jo? Půjdu do toho, myslím, že to je dobrá zkušenost. Hajzet chtěl 5 milionů. Hajzet? Kdo to je? Hajzet? Hej, normálně, jo, prostě musím nechat, že tenhle ten chlapec má fakt velká ústa. Myslím si, že v určité branži filmového průmyslu by se nestratil. Já ho tak nemám rád, tyjo. Hajzet? No. To je taky perla, ale jediný člověk, který tam vlastně překvapí, což je ale docela smutný. Nazdar. Oficiálně tě vyzývám do Clash of the Stars ve hře Team Fortress 2. Co to je za hru? Ty vole. To si děláš prdel. Takže ale oficiálně jsi sexuální predátor, deviant a ukončuji s tou jakoukoliv spolupráci. Ty jsi nějakou se mnou měl? Dobré. Bracho! Hele, sorry, opát a vůbec. Třeba i tady dle Max Green by si měli uvědomit, že si dělají nějakou vizitku na tom internetu, jo? Opát vyjete jak zimní gumy, zmaštěné jak papír odsekané. Ne, že by na tom Max Green byl líp. Ty jsi n***li. Nečidím se na to. Víš, jak fungují solární panely? Nevím, jak to mám vědět, ne***. Jo, tohle bych si mohl dát na náhledovku, no. Jo, a vedle toho fráju v ciferník a říct si prostě, bráško, intelektuálně to na Clashi stojí. Nejenom, že půlka Clashe je stagenutá a připravená, ale ještě navíc to prostě vypadá tak lanc. Vyzývám Edu Tutka na Clash of the Stars 9, ty mrtví mi to! Kohože vyzýval? Já to nepřijímám. Aha. Dolů, padají dolů. Když jsme u Kociána, tak ten mě překvapil jedinej. Ten mě strašně překvapil. Že do toho šel čistej, že to vzal takovým nějakým jako fakt, ale udělám si promo, nechci, aby to promo bylo negativní. Dobrý, fakt dobrý. Na střechy domů, kapky deště, co z nebe stékají, jenom potají blízká. Dámy a pánové, jsme na Clash of the Stars v Ostravě. Mimochodem, Fraj mi vykládal svoji storku, jak se dostal s kamerou a se štábem, protože tam nebyl sám, na Clash of the Stars 8 a... Bylo by dobrý, kdyby o něčem takovýmhle Fraj natočil malinkatej vlog, jak to s těma akcema dělá, protože já jsem byl úplně hotovej. Jak je to dál, jsem to zapomněl, ale pojedu repy, kapky, deště, ti dej na tvář a taky tělo a vlasy a všechno, co máš, ještě suchý. To ti... Je dobrý, že jedeme freestyle rap, ale nějak se nám to nerýmuje, což si myslím, že by měla být jako úplně, měl být ten úplně základní předpoklad právě toho freestylu, a to nevadí. To je v pohodě, to se podá. To se podá. Průměrný Čech to spolkne. Hele, když to pustíš, třeba Novbimu, já si myslím, že si ještě zatancuje. Zvlhne v dešti, pojď, budem tancovat mezi kapkami štěstí a pak já, se budu dívat jen, jak se všechny kapky lesou na těle tvém. Jak si užíváš Clash? Hele, užíváš si ho peškově, protože jsi likoš tady. Já jsem Maxe Greena taky měl na streamu a víš co, on když je jakože střízlivej, tak je v pohodě. Toto si říkám, já bych se s tím borcem prostě nebavil. A já na jedné straně Fraje i třeba ostatní, jako je Vilikao a podobně, obdivuju, že s kamennou tváří, potažmo ještě se zaujatým výrazem, dokážou poslouchat tyhle ty... Víš, plechty. Je nejlepší domov! Víš, jak fungují solární panely? Ty solární panely, to funguje na elektriku, ne? Jak dlouho poběžíš 100 metrů? 5 sekund. Turborychlík Novby.
Jo, no, ani 5 sekund to s tou Nutellou nezabralo, ne, tehda. No dobrý, okej, okay, to už je ojetej vtip. A koho vyzýváš? Koho vyzývám? Tadňáš, tadňáš, ne, Ružička. Ten by z něho udělal paštiku, jasně. A ten člověk to, Dobré, jak si užíváš Clash of the Stars? Já se užívám. Hele, super, ty vole, já jsem rád za to, že jsem... Lucky Seven tam zapadne. A jestli mi zase někdo napíše, že se posmívám Postihovi, tak sorry. Ale prostě nemůžeš si nevšimnout, že Lucky Seven má zuby jak noty na buben. K tomu to skvělý vyjadřování a k tomu ještě ta správná podpora. Tady na takhle večer děkuju moc krášem, jsem Clashku a tady... Ale to je fajn. Neznaš ani své heslo. Ale vím, vole, jestli p***. Čo, ne. Ty jste byl na show, vole, ukáže, že jsi tu jsi show, p***. A to má. Jo, jdem si ty, všechny svi. Toto mě na Frájovi fascinuje, prostě Borec tady něco láme. Padají z něho absolutní nesmysly a on si tam, vole, chilluje do toho rytmu. Jo, bro, jo, man. Dobrý. Yes, ano, to vodě, jdem to hrotit. Toto je něco, co já v sobě nemám. Já tohle toto považuji za master level přetvářky. A úplně si říkám jako, nevím, jestli bych to chtěl umět. A ty jsou tvrdě úplně upsloněný. Na druhé straně je fakt, že já bych třeba neměl odvahu někomu půjčit svůj bezdrátový mikrofon. To taky jako respekt, jo? Jen tak mezi řečí. Follow the Mac. Follow opat 04, gang, jedeme, Izomandias, Nintendo. Hej, opat je prostě Potter. Harry Potter, trochu jinak. Shoutout ICL a shoutout Eggy, VRC, yes, Mac. Yes, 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 bra. Takhle se získávají spolupráce, nebo možná ztrácejí. Tak, díky moc, čest. Škoda, že nejsme. No výraz, jak stuhnul, správně. Do Mac, no. Ale já bych se jako skládal svým, takhle, já bych skázal svým fanouškům, že zase krásný léto přijde a po létě přijde podzim a prostě, aby tady ty dvě části toho roku si užívali života, protože v zimě a na jeře je to o ničem, ne? Jaro je úplně boží, zima je taky úplně boží. A co máš proti jaru? Pupeny pučí, míza stoupá do klacku, kytky smrděj, ptáci řvou, slunko svítí do ksichtu, to je absolutní paráda. Já mám menší pocit, že vyhrál Chorvat a že se něco strašně p***lo. A já myslím, že p***l můj tiket. A mě strašně fascinuje, jak Fraj vypadá s brejličkama jako těžký nerdík a takhle vypadá úplně jinak. To jsou prostě dva různí lidé a to celý tuhletu změnu udělají jenom brejle. To je sekec. Já chci taky něco říct. Já se jmenuji Koube, a jste jmenuješ jak? Martin Dejdar. Podec nevím. Ahoj, zdravím vás s Martinem Dejdarem, tady z Clash of the Stars 8. A doufám, že se všichni bavíte. A čau, Martine. Čau. Čau. Máš peníze? Mám peníze. Tak proč nemáš VIP lístky? Hej, prostě, já to říkám všude, už několikrát jsem to říkal. Já ze svojí tváří zkusit takový stěry, jaký procházejí Frájovi, tak jsem tam někde anebo jo, chápeme se. Každý dělá ve volnu nějaký umění, někdo podniká, ty se říká, snaží se vyká, někdo volno jako vzdychá. Jak se jmenuješ, proč tady jsi? A... Brunclík. Hej, ale kdyby on nebyl línej se holit, tak ti říkám, že by nachytal ty kluky. Nachytal by je. Hele, nějaký základ jako tady na hrudníku Brunsla už má. Jo, já si myslím, že jako na tom by se dalo pracovat. Mu by to mohlo slušet. Nějakou parochňu. Jo. Holka jak lusk. Ahoj, jsem Jan Brunclík a přišel jsem podpořit svý přátelé, který zápasí. Nás zajímá, co děláš tady v Clashi a s kým budeš bojovat. No, jsem tady jako VIP divák a s kým budu bojovat příště, to nemůžu říct. Až to nebude hajzet? Nebude, bude to jiný zápasník. Je to škoda? Je to škoda, protože on to odmít. On to neodmít.
On to neodmít, on si dal podmínku a tomu nikdo nesplní něco, jako já mám malinko nižší podmínku pro to, abych byl v Clashi, ale já jsem navíc pro Clash nezajímavý, takže mě to absolutně nemusí trápit. Kolik peněz to odmít? Chtěl 5 milionů. No, tak hajzete, no, tak ty vole. To si píš, jo. A jak jsem našel, kamo? Cože? Jak jsem našel. Jak jsem tě našel? No. Že jsem zvou šel? Proto jsem našel. A jo. Já. Uklepil na ramenu, vole. Nebo no. Ale jo, tady je slyšet, že Fraj má ostravský přízvuk. On se chlubil tím, že nemá ostravský přízvuk. Tady to bylo slyšet. Ostrava se pije Ostravar. Co bys si chtěl zkazat ještě svým fanouškům? Fajnějte mě. Máte proč, že vidíte Petaris, bro? Jasně, určitě. A budeš víc Petaris, bro? Tam Brambory. Neukrad to náhodou, ne, to by vlastně, kdyby to ukrad tomu nakorbenému streamerovi, já ho nebudu jmenovat, protože tam každý volá a chci pozdravit na stream, ne, ale tam to bylo Petardy Brosky, že, takže dobrý, není to ukradená hláška, tak, ale ty zuby jsou fakt skvělý, možná bych si zašel občas k zubařovi, ale jenom aspoň občas. Práci, vole, tam máme si druhý práce Brambory. Ale já tu kartu vůbec nesleduju, já jsem si tam spíš přijel jako kvůli divákům, kvůli fanouškům. A co, Baba Yaga? Vím, dneska zápasí Baba Yaga. Jak si užíváš Clash of the Stars? Hej, Fraji, když jsi tady v chatu, mohl bych se tě prosím tě zeptat, proč ses nezeptal Carlose, jak fungují solární panely, protože včera mi při našem pokecu Fraj prozradil, že se chtěl Carlose zeptat, ale neudělal to, protože na to, jak si neměl úplně odvahu, jestli Carlos vůbec něco vidí. Tak mě tady ta atmosféra baví, já jsem vlastně poprvé pro takový zápasil v Ostravě. Ostrava má vždycky skvělou atmosféru, fanouci jsou tady skvělí. Já teda říkám, že Carlos má tu výhodu, že Carlos vidí a i za roh. Mu se neschováš. Je to nejtvrdší město republiky a fanouci jsou vždycky nejvíc slyšet. Jak si užíváš Clash of the Stars? No dobrý, nejvíce těším na bandu a taxikáře. Víš, jak fungují solární panely? No, asi na základě slunce, na bázi, že nějak... A tohle je, pěkně prosím, pan učitel. Jako... Nevím. Jak je tvoje budoucnost Clash of the Stars? Doufám, že... že zla... Mimochodem viděl jsem short, jak se opát objímal s tady s Tadíkem. A říkal, že to není vůbec homo, že to je prostě OK, že mu to sluší Tadíkovi. Ale jako jemu to sluší, jo, je takovej trošičku jiný, je tiší. Tadík je tiší, což mě docela překvapuje, tyjo. Bohatá, hodně bohatá. Jo, tak, dobré. Všichni mluví o tom zápasu. No! Já se ptám, kdy budeš hrát Elden Ring DLC? No, jenom co přijedu. Až mu to sežene Agraelus. Dom, jo, asi jdeme. Počkej, on už mu to sehnal? Nocí, takže jenom co přijedem, tak to zapínám a jdu na to. Freehof, takže odběr zvoneček a jede! Freehof, já jsem to říkal, tak se to čte, po Ostravsku se to tak čte, ano. Jede! Jsem slyšel, takhle já ne, ani slyšel tady kamarád, slyšel písničku na. Už ne, to už bylo moc, já už jsem to slyšel mockrát, ne. Na, bude Ostrava, Colors Factory a taky pojď tam, dáme to day. Na. Aspoň AB rým, to bys mohl zvládnout, koco. To je novej song, ne, úplně jednoduchý. Paruku už mám a jsem zatím línej se holit, ale v brzké době to půjde dolů. No a potom budeš bojovat proti ženě nebo muži v Clash of the Stars? No. Dokud nebudu mít občance Ž, tak to bude proti muži. Jenom, že aby si měl můj milej zlatý v občance Ž, tak by ti museli něco ušmiknout. A to už je relativně dost nenávratný. Brunslíku, tam ta póza nejspíš bude končit. Jasný. No a poslední otázka, víš, jak fungují solární panely? Vím, záleží, jaký je to typu. Jestli to přeměňuji na elektrický proud nebo teplo. What? Dobrý, to jsem nečekal. Právě 4 typy těch panelů. Jedno má, že ti ohřívá vodu, druhé, že ti vyrábí elektrický proud, třetí, že ti dá teplo a čtvrtý je mix. Jak je možný, že jiný Brunslík to tam ví? Ne, prostě nechápu nic. Super zápas. Děkuji. Nicméně, jaký máš názor na co zapadá hokej? Teď se mně líbí ten mentální lak od datla, než z něho něco vypadne. Hele, za mě super sport.
respektuju to a líbí se mi to, ale radši mám bíčí zápasy. Jo, byl jsi někdy na bíčích zápasech? Prostě datel, ne? Datel. Ty jsi někdy jezdil na Bejkovi? Bude tvoje mimčo MMA zápasník? Bude to nová fotbalová hvězda, pokud ho to bude bavit. Nebo padá hvězda. Po tátovi. Zadluženej a s prohlubujícími se problémy a dluhy. Para hvězda. Para kvazi hvězda. Jo, taky to bych to nějak tak možná viděl. Jo. Dámy a pánové, je tady Clash of the Stars. Jsem vylitý pivem o nějakého random borce a to vůbec nevadí. Zabiják, kamo, zabiják. Nic, vidíš, na studo, vole, a vyš*** tam k***. Jsem bojovník už teďka. Prosím tě, byl mi rád, když jsi se mnou bojovník? Já, jdeš bojovat? Já jsem byl tady vyzván, no, já jsem právě zakusí podepsal profesionální smlouvu. Tak jsme myslím, že líknuli asi další zápas. Mluvíš s profesionálním bojovníkem, byste na to v tom rozhovoru, prosím tě. No, profesionální bojovník by měl zvládnout nějaký rány, uvidíme. Do tohohle kusu vepřovýho bych si klidně praštil taky. Tohle je profesionální bojovník z Prahy. Tak. No a teď jsme ti dojebili kariéru možná. Ostravě to zní výborně, já se pojedu pomalinku. Zajímá mě, chceš být prezident nebo ne? Takhle, nechci, ale asi jim budu. Budeš? Prezident Clash of the Stars nebo prezident České republiky? Nebo Československa. Napřed jedno, pak druhý a pak to třetí. Tak já to nechci oznamovat tak významnou věc, nebudu oznamovat Ostravě, nezlob se. No to je jasné, no. Já jsem sem přijel už jako, teď se mnou mluvíš jako s profesionálním bojovníkem. Jo tak, to sorry, tak jsem se zamlouval. Já mám na sobě, nemám ty varhánky ještě, ale už jako mám takový ty, počkej, už. Já nevím, jestli bych tohleto to neměl za hvězdičko, ale jestli se náhodou tohleto to už nepočítá do P grafie. Jo, ty vole. Jaká je šance, že tě mám na stodolní, na lodi i tady? No, tak já jsem legenda Ostravy a každý mě zná a každý mě zná, dají bude. Fráji, když tě mám v tom chatu zase takovej dotaz, znáš ho? Každý ho zná, ne? Protože já dneska vyzvu tady Aše, gangsta boje. Vyzýváš? Já ho vyzývám, já ho rozkušu. Tady každý ho vyzývá, vole. Krom mě, vole. Dobré, tak já vyzývám tebe, jo? Ne, počkej, ne. Proč je ten plot z látky a ne z kovu? Aby se nepodvezali. A komu chceš podlízat? No, okej. Okay. To je dobré, ne? Dobré. Aby jsme nepodlízali Lesimu. Můžu ti říct? Proč? No nic už. No taky ne. Na to se... Dobré. Ale? No. Ale. Jak se máte? Já jsem tady, hej. Potom? Říkám, přesně to by byla ta chvilka, kdybych se hodně začal bát o mikrofon. Je docela odvážný ten kluk. Já dělám rozhovor, jak se máš? Fajnově. Jak? Dobré, jak se jmenuješ? Ty vole, Pavlas. Dobře. To je můj kamarád, jak se jmenuješ? Jeník Okamura. Dobře, kamo, jak se jmenuješ? Nikola Sterkel. No. To je moje fajta, jo? To jsme my, jo? Já vás zdravím a ahoj a vyzývám toho Datla, jo? Čau. Všechny. Tady Aše Veselýho, Datla, všechny tam vyzví. Ono je to stejně jedno, protože to jako zazní do tmy. Ale aspoň se díky Frájovi někdo dozvěděl, že tam někdo někoho vyzval. Tomu něco řeknu, tady Aš je pěkně vychcanej, tlustej zmr. Je to zabijáček, ale protože ví, jak na to, kámo. Já jsem si tady choupil s chábrama VIPčko, kámo, na schody. Půjčil se... Mě by zajímalo, co to znamená VIPčko na schody. Jsem si na to peníze, vzal jsem kámo zonky, nebo ne? Jasně, stejný tak, ale tady ty výmluvy s donatama, absolutně mě to nezajímá, vezmi zonky a sip to tam. Jaký máš pocit? Tohle byl dobrý fight. Výborný, jsem nejvíc šťastná a je to doma. Co bys chtěla do budoucna dělat tady, Clashy? Titul. Dobré. Oni nenechá ani domluvit, titul, dobré, ticho, pšt. A ostravská otázka, víš, jak fungují solární panely? Víš, do prdele. Ach jo. Hej, ale Hani, a i Brunclík to ví. No tak. Víš, jak fungují solární panely? Co tvůj... Tohle se mě líbilo, ten pohled. Poink. Střih. Jako, co tvůj úraz? Hele... Při tréninku se mi stal, stává se to, jsem nasranej, kámo.
Nechci to už ani komentovat kam. Hele, devítku chci, uvidíme, co na to řeknou organizátoři z Clashe. Pokud to nabídnou do devítky, okamžitě beru a dám se na to pozor. No, znáš písničku Ostravo, Ostravo. Tu se dneska slyšel dvakrát. Tak, Ostrava černá, děvucha věrná. A znáš písničku Naše Plzeň? No. Ku podivu tu Ostravu znám, tu Plzeň boudík, ne? No, dobrý. Jak si to dneska užíváš? Toto byl nejvíc zákeřný dotaz po Datlovi a po Parahvězdě. Nejvíc na p***u, protože jsem prohrál. Podělal jsem svoji princeznu, svoji přítelkyni o ruku. Normálně jsem koukal na Hajset a Hajset tomu rozuměl na několikrát, že podělal, já to tam slyším taky, ale prej požádal. Odmítla to, každopádně jsme spolu, tak uvidíme, třeba to vyjde za dva roky, za rok, uvidíme. No, no, pan Tomás, jaký máš názor na hokej? Cením. Nečekal jsem to, kluci překvapili, rozhodlo to, že přijel Pastrňák. Jsi ten fan Tomás, který byl úplně všude. Jasně, já jsem chtěl jet dneska místo Clashe na Euro, ale říkal jsem si, že ještě bude šance příští týden. Clash je větší entertainment, co bych neudělal pro Clash, takže jo. Yes. Jasně. Ale jsem unavený, bylo to náročný jako vždy. Jíra se předvedl v tak strašně špatném světle zase na tom Clashi, že jako úplně nevím, no. Vždycky, ale jsem nadšený zároveň, povedlo se to, mrzí mě některé zápasy, že se prostě zranili kluci, Filip Grznár, Dan Bayer, což jsou... Mimochodem by mě zajímalo, proč se speaker stříhá podle kastrolku. To fakt jako neměli jinou míru u Barbara. Nebo jsi řekl něco na postiha. Dobrý den, já bych chtěl ostříhat něco na postiha. Nebo jako co, nebo proč, nebo to je zatrest, jako zlobil si, tak maminka vzala rendli, jednu ti pleštila a vzala to strojkem, nebo... Proč? Jo, to jsou věci, co se stávají furt v bojových sportech, s tím se prostě musí počítat, je to škoda, že jsme neviděli od nich nějaký delší zápasy, takže snad někdy příště. A ty máš, pánu, teda nějaký zápas? Od koho by se tam chtěl nechat přeštípnout 2,5? Není to na pořadu dne, teďkon aktuálně, ale... Určitě ta možnost tam je, já jsem říkal, že to musí být někdo stejný chcípák jako já, no tak jako s Bejrem, když bych šel. Takže Max Green, tak možná. On umí h***no, já umím taky h***no. No, na rozdíl od tebe, teda jestli Bejr umí h***no, tak ty umíš 2 h***na až 4 h***na, něco mezi. Ale on má kámo 110 kg, já mám 70, no tak jako, buď to bych musel začít hodně jíst, aby se to možná nějak dorovnalo. A nebo přestat být jenom d***l. A začít cvičit? Tak. A nebo uvidíme. Uvidíme. Nechte se překvapit. OK. Úplně jednoduchá otázka. Clash of the Stars byl skvělej. Jaký na to máš názor ty? Souhlasím, bylo to výborné. Myslím si, že atmosféra byla v Ostravě opravdu ostrá, tak jak jsem čekal. A... Ostrá atmosféra v Ostravě je dobře vychytaný a hodně dopředu asi bych řekl nachystaný, to není spontánní, ale líbí se mě to, jo, tohle jako, hele, u Lesiho, snad u jediného Lesiho tam člověk má dojem, že ten člověk je aspoň trošku normální, aspoň, jo, nějakým způsobem. Jsem pyšný na Ostravu. A no, poslední... Ty jsi těžký zrovna, víš? Nebo ta atmosféra byla nejsilnější u Hanky, určitě. I ta nástupovka, i ten průběh, jo, dobrý, tam, to bylo dobrý. Brali, byli se Hanka je oblíbená, Hala ji hnala kupředu a nakonec urvala vítězství, takže to dopadlo pro Ostraváky a Ostravu dobře. Bude ještě Clash někdy v Ostravě? Bude, určitě. Pracujeme už na termínu a příští rok se sem vrátíme. OK, díky moc. Díky. Dámy a pánové, já bych řekl, že Clash of the Stars 8 je právě u konce. Všechno beru zpátky. Já bych se vyjádřil ještě k tomu, co tvoje Twitch kariéra? To je skvělá. Učíme sloty, hrajeme louko, parádička. Takže... prostě... Co tvoje YouTube kariéra? To je taky skvělá. Všechno šlape. Co tvoje kick kariéra? Kick, já tam se dělá jeden stream a... Hele, ne. Parádička, cítí se tam volně. Dobré. Vlastně nemusel vlastně nějak, jakoby... Nijak jsem se tam nemusel omezovat. A měl jsi dneska nějaké hroty s někým? Ještě místo toho bylo. No, všichni jsi... tady máme rádi, všichni byli hezký, hodný. Dobré, já se nedivím. Až na... Hej, jako je zajímavý, že on jako působí jako strašný hlupáček, tady tenhle ten človíček dole, což znamená brunclík. A na druhé straně jako to tam dneska párkrát zarval solidníma hláškama. Jako doslova do písmene, ne?
Jaký level toho Clashe je, když Brunslík je ta nejostřejší tuška v penále? Až teda na Fráje a na Lesiho. Až to je jenom Brunslíka. Ne. Ten mě vyslal, že mě pošlem přežaludním výzvu. A to je p***. Zvažuje o ní, no tak to je p***. Ten je čurok. Jinak skvělý lidé, Ostrava, skvělý lidi. Nějakýho. Krásná. Je to kámoška teda, no ne. Jo. No to je Arčet. Jasné. Zatím to byl samý blázinec, že jsem neviděl sportovní výkon. Zatím to bylo... A tebe v Clashe nikdy uvidíme? Ale nikdy neříkej nikdy, zatím já jsem v důchodu. Já si nemyslím, že by Carlos byl úplně v důchodu, protože si myslím, že Atilka bude chtít odvetu. Aby se to zlomilo, je to 1-1. A na druhé straně ano, když Clash zaplatí, důchod, nedůchod, jdu si tam něco zarobit. Rád bych u toho zůstal, no ale když to třeba jednou Clash zaplatí, tak proč ne? A jaká by to měla být částka asi? Já už jsem to říkal několikrát. Ať se ženou od kotlárů, chci za každého milion a musí jich být pět a víc. Stejně náročné jako Hajsa, to je docela skromný kluk, když to tak vezmeš. To je neuvěřitelné. Já mám pocit, že streamerská darda je aktuálně v p*** jako já. Ahoj Vojtěchu. Ahoj Hajsa, je to p***. Jo. Bavíme se spolu a on mě normálně jako nepozdraví. Takže hej fráji, díky. Já tě zdravím, tady máš promo a vám, co se koukáte, ať už tady na Twitchi nebo na YouTube, můžu říct, že se můžete těšit na jednu drobnost, na jednu malou věc. Domlouvali jsme se s Frajem, to teď samozřejmě v chatu popře, protože on je úplná konina. Budeme spolu točit nějaký podcast nebo něco takového. Uvidíme, jestli si ho zavřu do sklepa a nechám si ho tam na hraní. A nebo jestli spolu vydáme nějaký video. Vydejte do komentářů vědět, jestli byste chtěli takovýhle video, jestli byste ho chtěli live na streamu, nebo se máme sebrát, jít ven a něco natočit. A co by vás zajímalo, nahoďte nám témata, jasná věc, že jo, fráj? Že jo, fráj? Ty lišáku. A na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live, semka na Twitch, pokecat si. Chat vás určitě zdraví, že jo, chat? Oni mě v tom vždycky nechají, vždycky, když řeknu chat vás zdraví, tak tam neproběhne ani kulový, ale to je v pohodě, já jsem s tím už v klidu. Jo, určitě. A čekněte mi kofí. Jo, jasně, když to říkám, chat vás zdraví, ne nic. A jo, Loro napsal přes chvilkou čau YouTube. Tak jediný. Hej, halo? Nechci, aby to znělo trapně, víš, jako. Takže si streamu pro jednoho člověka a to je Loro. Jo, dobrý, OK. Tak. Jo, nice, OK, díky, borci. To je všechno. Mějte se. Čus.